Jak vložíme video do TwinSpace? V TwinSpace zvolíme sekci materiály a dále videa. Zadáme vytvořit složku. Napíšeme název nové složky a uložíme. Vstoupíme do naší nové složky. Zde zvolíme přidat video. Objeví se rámeček pro vložení URL adresy videa. Video musíme mít nejprve uloženo na YouTube nebo Vimeo. Abychom získali účet a možnost vkládat videa na YouTube, musíme si nejprve vytvořit účet na Google. Otevřete si nové okno v prohlížeči a zadejte adresu www.google.cz. Zde zvolte Přihlásit. Objeví se malý interaktivní link Vytvořit účet. Kliknutím na tento se objeví registrační formulář. Při vyplnění formuláře zadejte svou stávající e-mailovou adresu, nemusíte mít e-mail od Google. Vyplněním formuláře získáte potvrzovací link na váš e-mail s přihlašovacími údaji do Google. Zároveň tak získáte možnost využívat i YouTube. Nyní se můžete přihlásit do Google. Pokud jste přihlášeni v Google, zároveň jste přihlášeni i v YouTube a můžete zde nahrávat svá videa kliknutím na tlačítko Nahrát. Z počítače nyní vyberte příslušné video a zvolte jeho status. Pokud zadáte veřejné, bude se zobrazovat všem, pokud soukromé, nemusí se pak zobrazovat účastníkům v TwinSpace. Pro nás je ideální status neveřejné. Video se pak nahrává několik desítek vteřin nebo minut, záleží na jeho velikosti. Svá videa máte na vašem účtu u YouTube. K tomuto se dostanete tak, že kliknete vpravo nahoře na svou fotku nebo siluetu uživatele, dále na Studio pro autory. Nyní klikněte na link Správce videí v levé části obrazovky. Zobrazí se vámi nahraná videa na vašem YouTube účtu. Klikněte na příslušné video, pod ním dále na nově zobrazené tlačítko Sdílet. Objeví se URL link, tento zkopírujte. Vrátíme se do TwinSpace a vložíme skopírovaný link. Vše potvrdíme malou modrou šipkou. Nyní máme video vložené v sekci Materiály ve videích. Teď si ukážeme, jak video propojíme ze sekce Materiály do sekce Aktivit projektu. Nejprve si vytvoříme novou aktivitu. Zadejte název aktivity, dále komu se má zobrazovat a v liště s nástroji klikněte na ikonu s kancelářskou sponkou. Systém nás převede zpátky do materiálu a zde zvolíme videa. Kliknutím na příslušné video nahrajeme video přímo do stránek aktivit. Vše ještě potvrdíme tlačítkem Uložit. Další možnost, jak uložit video z YouTube, je možnost uložit jej přímo prostřednictvím embed neboli také HTML kódu. Vrátíme se na YouTube, najdeme své video na svém účtu ve Studiu pro autory, rozklikneme video a dále zadáme Sdílet a klikneme na tlačítko Vložit. Objeví se tzv. Embed neboli HTML kód, který skopírujeme. V
TwinSpace otevřeme příslušnou stránku aktivity, klikneme na zdroj, vložíme kód a vše ještě uložíme. Nově vložené video se nám zobrazí v námi zvolené aktivitě.